Perfektně, teďka holku. Jaká hra z těch, kterou jste hráli, vás bavila nejvíc? No, ne, vůbec se nehlas, říkej. A hráli jste, no? Předení. Předení. A znali jste některou z těch her dřív, než jste se teďka je učili v rámci toho vystoupení? No, asi neznali. Hráli jste si to někdy? Jo. Větší trochu než no, děti. Pojďte. Maličko. A teď kluci, otázka hlavně samozřejmě na vás, ale poprosím vás celou větu, jo. Tak, hoši, a tam se i těch velkých, jo, tam, vzadu. Takže pánové, kdo by si troufil na tu pištělku? Já. Možná. Jasně. A na co by si troufil? Na to, že sám. Jak se dělá pištělka? Už je zase jako zhoruze a vidíš, co dá? Tak musí se to prostě ostrouhat, ne? Aby to bylo prostě takové nařezání úplně připravené. Pak se tak namočí do vary a to už je pak samo. Tak teďka se mě prostě ty zeptej, kluci, kdo zvládne udělat pištělku? Zeptej se mě, vy se přihlaste, jo? Kdo to umíte? No, Maši, kdo zvládne udělat pištělku? No, holky, který? Dobrý, a teď důležitá hra. Dívala jsem se takový ty s těma proutkama, jak jste skákali s těma proutkama. Tak to je docela podobný jedné hře, kterou holky, když jsem byla já malá, tak hrávali, a to je guma. Co vy, hráli jste s holkama nebo gumu? Ano, hráli jsme gumu. A to je podobně proutku, že jo? Ano. Ano. Vyberejte ho, co je podobný proutku? Guma je podobná proutku. Ty pana. A teď dělky řeknou, že gumu skákali dobrý malý. Ano, skákali jsme gumu. Dobrý, holky, já vám děkuji, kluci, já vám děkuji, děkuji vedoucím, byli jste skvělý, fajn.